Zdravím. Dnešním tématem je, měli byste cvičit ráno, nebo byste měli cvičit odpoledne. Zase je to individuální. Mám spoustu klientů, kteří mi říkají, Marťo, není nic lepšího než ranní tréninky. Já se ráno vzbudím, zacvičím si, mám pocit energie během celého dne, jsem dobře nabitý, dobře nalazený nebo nalazená a mám takovou tu první výhru v tom dni, která mě psychicky posune, více si věřím a dokážu většinou více. Perfektní. Mimo to, už se nemůže stát, že odpoledne nebo večer ten trénink už tak nějak nestihnu, nebo mám, nakonec se mi ozvala mamča, že chce na večeři, nebo jdu s přítelkyní na vodárnu. Je to výhodné v tomhle smyslu. Na druhou stranu stejně tak je spousta lidí, kteří ráno prostě na ten trénink nevstanou, nechodí cvičit ráno a stejně odcvičí dost. Já třeba velmi málo kdy chodím cvičit velmi brzo ráno, tím, jak jsem si nastavil celkově režim. Tím pádem musím se samozřejmě, nebo měl bych se postarat o to, aby ten trénink proběhl, ať už je to později odpoledne, během dne, a abych odcvičil to, co odcvičím. Když to ale odcvičím, tak je to jedno a můžu mít stejné výsledky jako ten druhý člověk, třeba ten klient, který chodí cvičit ráno. Je to prostě o tom progresivním přetížení, o intenzitě tréninku, o objemu tréninku a hlavně i o tom, aby vás to bavilo. Když přijdete do fitka, co vám řeknou? Užijte si trénink. Neřeknou vám, totálně se zmasakrujte, nebo zvedněte co největší činku, co to jde. Řeknou, užij si trénink. Máte si to užít, lidi. Najděte si k tomu tu lásku, najděte si k tomu vztah. Vytvořte si z toho návyk, na který se budete těšit. A když bude ten týden třeba blbý, tak se těšíte do toho fitka. A jestli to bude, že se těšíte na ranní nebo odpolední trénink, už bude jedno. Takže cvičit pravidelně, cvičit intenzivně, kvalitní spánek, hodně bílkovin, vlákniny a pokud chcete hubnout, je fajn počítat si i kalorie. Vy zhubnete, i když si nebudete počítat kalorie. Ale kalorie vždy budou diktovat to, jestli zhubnete. Takže je na vás, jestli zvolíte mít kontrolu a naučíte se pracovat s tím rozpočtem toho jídla, podobně jako jste se naučili pracovat s rozpočtem financí, anebo zůstanete nevědomí. Nevědomost je sladká, není však úplně efektivní, pokud chcete mít optimální výsledky. Dejte mi vědět, jaký sport baví nejvíce vás a strašně mě zajímá, cvičíte radši ráno nebo odpoledne? Chtěl bych si udělat takový menší výzkum. Díky za váš čas a be effective.